Já hraju jak každý vlaby ten mira. A to je tak. Tady máš mrda. Užívaj Kingu. Tebe vypnu kamelé nula. Auximona. Předejte se vám někdo, prosím. Mám pocit, že měla fungovat alerty, to potřebuji zkoušet. Nein! No. Nevíc free. Easy, let's go, první kill, hype! Čau, Nisku. Let's go. Can we do it? První hra, první win, get the fuck. Co? Díky, Alexa, za 3 měsíce. Ok, takže tohle je fake Risa, když máš tu ikonku sebou předtím, ne? Zdar chlape ext. Takhle to říkal Jarda. Díky Alexa, dík. Dík za poslední substreamu, bohužel. Díky. Taký psychopat by si dělal pod mostem bejsku. Když tam bydlí z***nej Kamil Dement. CSR, CSR, mrdko slabák, jde po s***nej s***ko, XDDD. Tak to se ti mega povedlo teď, ale bráško. Já jsem omlám prvou Henrymu, sorry, bohužel nemám mody, milí to. Hej, díky Alexo, za gifted sabá, díky moc, to moc vás dík. Dík. Dík za poslední substream. Tohle reálně je poslední substream. O, pojď, počkej. Někde je loot někde? Aj! Nein! Dobrý, ne... Díky, Alexa, dík. Kamo, dobrý! To je tak funny dostat bezdůvodnej push, aha. O tady ty ***čený! Dobrý nápadní si. Ha!
najvíc free. To se p***nuli. Kamo, mám legit všechno. Kamo, dobrý. To jste cringe. Let's go, mám všechno, back in the game, boys. Aha, nemám matrom. A budu muset pernout. Chceš letit? Daj ten pad. Hm, tak padu svojím, dává. Dobrý, nám může někomu rovnou lednout do boxu, jakoby. Nula met. Zajete ho. To potřebuji harpunout. Zajete ho. Jak může mít shieldy, když osprejuje celý lobby, kámo? Že jsem dostal full grief tuhle hru, no? Nava. Yes, griefujte mi víc hru jen tak. Let's go, mám check now, back in the game po druhý. Zaledně na p***u letit. Když to plnulo dál prostě. Jen tak, for fun, mám vzít high. Ne! Zase super hrdinka v boxu. Měl bych hrál nulou.